Kamo. Můžeš mi říct, co to je za trolla, vole? Obě se žral troll. Jebe ti? Počkej, vole, trole. To tě mrdá trošku. Ne! Počkej! Počkej, trole. Já je jich tu nějak moc. Kámo. Kámo, ten troll to je. Počkej, vole! Já chci sejmout nejdřív je, vole. Kámo, kámo, tak kamu letím až? Do jakých bradavic letím? Kámo, co ne? A to jsou teprve jenom level 20, vole. Vole, bráško, nechci si sklidit, vole? Já jsem ho neuhnul. Vole. To kolik jich je, bráško? Kde by si vzal takovou zábavu? Hru za pozorat? Ty vole. Shut up. Tak jo, co to máme? Truhly? Oh shit. Beduje, to bylo beduje! Seru na tebe. Takže jo, vole. Quite the impressive fighter, aren't you? But now you've Tak, znehybněnej. Tak, to byl play. Chat. Každopádně ještě děkuju za 1000 lajků. Rozseknu pařez z toho. Fuj. OK, tak teď musíme tou hnusnou cestou zpátky, ty vole. Skvělý. Hej, byl to krásný play, to musíš uznat. Jsem ho znehybnil na té zemi. No. Každopádně. Jdem teda pokračovat v hlavním úkolu dalším. No. Proč chodit, když mám koště? Tak, to myslím, že bylo rychlejší. To si myslím, že to bylo rychlejší, jako. Vypadá to jako helma. To už tady pouštějí ohňostroj chat normálně.
Best to keep our arrangement quiet for now. Many will not believe that our aims might possibly be a teď co teď? Dej mi úkol. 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 Vypěstuj a Kámo, a já nevím, jak mám udělat žabřík. Já... To je ten problém. Hello, friend. I wonder if you might stop by the 3 broomsticks when you can. Já mám... Proč tady... Já mám málo peněz, vole. Bych musel jí něco střelit, vole, bráško. Něco teda střelíme, no. Ale já nemám na žabřík, vole. Sebastian chce se mnou mluvit. Tak se pak konkrétně, o čem chce Sebastian mluvit se mnou. Doufám, že bude dělat nějaký neplechy. Zde nemůžeš stopit, že nestojíš na zemi? Bro, to je diskriminace koštěte. Teď mě budou všichni schánět, ty vole, úžasný. Ale tak počkej, já musím něco prodat teda. Tady je obchod. Ježiš, já jsem žádanej, ty vole, normálně. To Lukáši, nechci se to vyměnit? To prodáme. To prodáme, to je za slušnou cenu. To taky prodáme. Yes. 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 To si vyzkoumáme. Ale že tak však to prodáme, že to dává... I když? Jo, to prodáme taky. Že však to dává menší hodnotu. 3000. Dobrý, jo, to se může koupit. Můžeme si koupit lepší stůl a můžeme to dát do baráku. Harry, jdu do baráku. Takzvaně. Teď potřebuji teda kam? Potřebuji teda to jednou trochu sem a koupit lepší stůl. Nechce. Prostě bude dál chovat, jak se chová jako hermafrodit. Dobrý, už jich mám taky moc? Ne, nemáš jich dost. Hello there. Potřebujeme teda lepší stůl. To se pomoci ještě vypadat bez jejich oblíbené hračky. Ne, já potřebuju... s velkými květinami. Já potřebuji tohle. Já potřebuji tohle. Takže já musím nabít mobil, takže uno momento. Uno momento. Krása. A všechno vyspadne za chvilku. A kočka za mňouka, nebo spíš kocou. Co kocou je? Čumí jak puk. Ale počkej, já mám ale jiný úkol. Úkoly. Dobrý. Já se setkám se Sebastianem, že jak chce další kouzlo. Bradavice. Kamo, v tomto se nikdy vyznat, vole, to je tak nadlický úkol. To mi vysvětlí, vole, jak se v tom člověk může vyznat. OK, tak tudy má asi ne.
To mě to ukazovalo nahoře, ono to je dole, ale ve skutečnosti takhle, tak jsem debil. Proč mi to ukazuje 2000 metrů, vole? A já jsem idiot. Já jsem idiot, že Sebastian to má dole. Co pak to bylo? Nic to nebylo. Pokud máš orientační speciál, tak pohoda. No to máme, no, že prostě ta mapa je udělaná na piču. To je, that's all, to je celý jako. Half, no. Krásný to je. Hezky štěkáš, jako ty, já nevím, co mám říct o tom. Nevím, co mám na to říct, tyhle. Asi hezky štěkej. Kámo! Prosím. Prosím, tak proč mi to ukazuje, že mám jít do toho, do Bradavici, do Bradavic, vole? Tak jsem debil já, nebo ta hra? Výborně, Uky, proč jsem čekal takovou odpověď od tebe? Proč mi to vůbec ani nepřeklopuje, taková odpověď? Hele, balonky. Jsme mohli vzít po cestě. Když už jsme tu. Tak pojď. Je to jeden balon, druhý, třetí, čtvrtý a pátý. Krása. Jo, tak tu já nemůžu! Abracadabra chat. Takže to musím, vole, obletět jak debil, vole, to nemůžu jít skrz hory. Prej se máš projít? Seru. Tak to je debilní, jako. Ale je to krása, ty vole, lítat si na koštěti. Ty vole, mlej. Tady jsem ještě nebyl. Oh. Krása to tu je. Je to fast travel? Je to fast travel, počkej, tak si aktivujeme fast travel. Stačíš proletím na koštěti? Stačí, když to proletím na koštěti. To dám, hele. Hej, to by dělala hra, ale. Hra mi to zakázala. Já to chtěl proletět, tak pravý pán. Já to chtěl proletět, jak pravý pán, nechte tě bejt. Kámo, to pčije? Ne, nechčije. Ho. A hovno trapás. Nebyl trapás, na pohodu. Žon. To já bych chtěl to napravit do stromu někdy, ty vole. Udělat, vole, abracadabra placka. To by bylo kouzlo. Co pak tu je? To je něčí tábor. Kikož jako za 1000 člověků. To je další vesnice. Tohle tam je fast travel. Mám ho. Ale počkej. Já se musím. Krásný to přistání.
Ty vole, normálně, že koukejte, nebo tam na tom koštěti krásně. Děkuji za splňování golu. Enjoying the view. Keeping an eye on things. Feldcroft isn't what it used to be. No one has felt safe here since Ranrock's loyalists took a peculiar interest in that castle over there. Rookwood Castle. My uncle Solomon is a former Auror who refuses to look into it, even after Anne was cursed by one of them, possibly with a wand, no less. I heard a goblin refer to wizard kind as wand carriers. Are goblins forbidden from carrying wands? Precisely. That's why I'm on the hunt for answers. If I'm to cure her, I need to understand what happened to her. Anne was always the most mischievous of the three of us. Which is saying something, knowing me and ominous. I'm hoping a surprise visit from me and a new friend from Hogwarts will help lift her spirits. Bring back the Anne I used to know. Come on. I'll take you to my uncle's. Čet, já bych spal. This way. Ve stínu panství, jo? Jo, Sebastiane, počkej, už běžím za tebou. Feldcroft used to be a lot livelier. With Ranrock's lot wandering about all the time. Everyone stays out of sight. Ovce. Here we are. Bé! Bé! Počkej. Ty kokot. Dobře, tak to moc nevyšlo. Nebo světě, já jsem čekal, že to kouzlo bude soudnější, jo. Sebastian, where did you... Is that what I think it is? We've been over this, boy. Hey. Shrivelfigs cannot reverse a curse. Nothing can. The sooner you accept that reality, the better. What the fuck? But we haven't tried everything. There is no cure! When will you accept that? Never! I can never accept it. Now look what you've done. I'm sorry. Leave. What the fuck is this shit? To rodí nebo co? I'm sorry you had to see that. Nebo má nějakou rakovinku? Just need a moment alone. Takzvaně máma má raka? Not the visit he'd hoped for. Okay. That boy will fray my last nerve. Tak jdeme dál od sebe do držky. Oh yes, Sebastian's friend. I apologize on behalf of my nephew. Aha, tak to není jeho otec. Stop. He thinks he can help Anne, but nothing can be done for her. Určitě něco existuje. It could be that you've not yet discovered the cure. You sound like Sebastian, thinking you know better than the healers at St. Mungo's. Perhaps the healers don't know everything, sir. Sebastian is single-mindedly focused on finding a way to help his sister. If there is a cure, he will find Přesně it. Tak, najdeme lék a budeme hokus pokus doktorus. Dark magic cursed Anne, and the goblins aren't likely to explain themselves anytime soon. Giving her hope is cruel. The only thing to do now is keep Anne comfortable and stay out of the loyalists' way. Naděje může být dobrá věc. With all due respect, sir, hope could keep Anne's spirits up. You may mean well, but I know what's best for Anne and Sebastian. They are my stubborn brother's children, especially Sebastian. If you really want to be of help, you'll make sure Sebastian does what he should do, not what he wants to do. He's no idea the harm he could do if he doesn't stop. To je, proč mi to přijde furt moc přebustění ta hra. Remember what I've said. Good day. Good day. No jo, tak si taky pojď, Sorry about earlier. Those bouts of pain are difficult to bear. Are you all right, Anne? I didn't mean to intrude. You didn't. Truly. And I'm all right. The pain from this curse comes in bouts, and often suddenly. It's not anyone's fault. It's nice to meet you, by the way. You must be the new 5th year Sebastian told me about. Ale najdeme lék a pak ji vojedem. Sebastian and I met during a rather lively duel in defense against the dark arts.
Oh dear, Professor Hecat. She's a powerful witch. And she knows how to keep students like my brother ženský rody tady, to je strašný. in line. I do miss Hogwarts, but I wouldn't mind being in Feldcroft really if it wasn't so dreary now. Between the goblins at the castle and my uncle fighting with Sebastian whenever he's home, it's not the cozy retreat it once was. Sebastian mentioned something about your uncle being an ex-Auror, but refusing to go after Ranrock's loyalists. I must say, I wasn't prepared for him to be as angry as he was. Uncle Solomon is frustrated by what happened to me, and by Sebastian for thinking he can fix it. They both mean well, I know they do, but my uncle is right. This curse cannot be undone. I can feel it. Jde to zrušit, každá kletba je zrušit. Ruky polepí na čelo. Perhaps you can help him to. A když ne, ty by si přehodil ten infarkt. Musíš se líbat níž? Taky polecme rovný nohy, jestli chceš jako, jestli máš rád nechty, tak prosím. I'm afraid it's really up to Sebastian, and his mind seems to be made up. I can only hope he realizes the futility of his search for a cure soon. I'm getting tired. I should probably rest. Thank you for stopping by. I wish you well. I ought to see how Sebastian's faring. To je debil, ty vole, to jsem ještě neviděl. Na ovku to docela dává, Ježiši Kriste. Why will he not listen to me? She's my sister. Protože jsi se zmizel asi, já nevím. How are you doing, nevím, Sebastiane, asi máš moc vysoký čelo, asi jsi špihatý, já nevím, účes máš debilně kravata křivá, já nevím prostě. I'll admit, I wasn't expecting him to be so angry. He's always angry. He's been angry since my parents died. After Anne was hurt, he only grew worse. It's as though he blames me somehow. Always calling me my father's son. As if that's an insult. I'm the one trying to help her. He's simply given up. Both Anne and your uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. I refuse to believe that. Kiki, já si s tím starý, já tam moc stream jako nevidím moc nějak dlouho, já asi tak hodinku, jako 30 minut, max hodinka a pak to vypínám, že já na to nemám dneska. Sorry chat, já dneska nejsem prostě při svý kůži a prostě, já jsem unavený, já jsem úplně jetej, já prostě potřebuji vypnout. Samozřejmě prostě to chci to pro vás zastreamovat a hlavně to chci dohrát kvůli tomu, abych to stíhal. Ale to vypadá to, že to asi stíhat nebudu, protože jsem jiný kokot. Sorry, bráško, Sebastiane, už běžím! Však proč myslíš, že Kiki dostane ponožky a punčocháče? Bobby streamuje když tak? Jasně, hodíme mu rejdík. No mě zajímalo, co tomu hrabe. Hele, mě zase odebrali komentář na mém vlastním videu, že porušuje pravidla komunity, že jeden týpek mi tam napsal prostě jakože komentář jako, že prostě tu část z toho metra zná a že se tam toho hadalo jako taky, tak jsem mu to napsal, jo, ten had to je potvora, že jo, prostě a odebral mi to a řekl, že to porušuje pravidla komunity. A já, what to say? Ty pičo. Stopy to. Počkej. Z. Chytej! Ty taky! Žer! Užij si to! Já jsem neudělal chybu. Ty jsi udělal chybu, že jsi přišel až ke mně.
Auajs. Mrzdi. Jau. Já snímám klikát, vole, bráško. Ho, já trošku umírám, vole. Jako trošku umírám, čet, jako nechci nic říkat. Tak ti mrdá. Ty vole. To je docela dále jako perdy, jako neříkám, že ne, jako. No, tak jsme to spravili, no. Nás TikTok šikanuje, no já nevím, co s tím je, proč to dělá. No nic, jdu tak zatím, jo, čau. Uky, že jsi tady byl. Já vlastně nevím, že to se, já jsem dneska nějaký jetej, no. Those loyalists deserved what they got. Couldn't agree more. This is where it happened. We smelled smoke in the middle of the night. When we looked outside, flames shooting from the estate. Before my uncle and I could stop her, Anne rushed out, racing towards the fire, worried someone would be hurt. She came face to face with a horde of goblins, frantically trying to stamp out the flames. Suddenly, an icy voice drifted out from somewhere in the smoke. Children should be seen and not heard. A blinding blast followed. They didn't even give her a chance to run. Oh shit. It sounds as if the loyalists attacked Anne without cause. I wouldn't put it past them. But I'm convinced that they were trying to hide something. It may be grasping at Billywigs, but I keep thinking that there might be something here that could lead me to whoever cursed Anne. Might be the only way to learn what type of magic harmed her, which could help me find a cure. Perhaps you're right. The loyalists are everywhere, but they do seem to be spending a lot of time here, and it's likely they're hiding something. And at Rookwood Castle. Shall we have a look around? Loyalisté něco chystají a skrývají. Tady krumpáč. Schovávají mi krumpáč. A tady mi schovávají, já nevím, nějakou věc. Hodiny? Ty vole. Co pak toto máme? To je tetování. This well looks familiar. Sebastian, I've seen this before. This house, the well, the view. What do you mean? When? Give me a moment. I'll explain in a second. To je z vidění, vole, bráško. Revelio. To je z vidění, bráško. Ty už máš halucinace. Tak tohoto nepřeskočíš. Vážně. Obraz. Sebastian, over here. Do you think that this was damaged by the fire the night that Anne was Kdo pak to je asi? Could be. But it looks to me as though this was intentional. Huh. Sebastian. Who? Sorry, já tam se skáču jako ideologii neba. Look at this. Someone piled this here for a reason. Mě úplně ty ideologie mě úplně mrdají, vole. Only one way to find out. Jupi! Ja, what the fuck? Jak se tam dostal tak rychle, Sebastian? To je jinak čarovný. Erko, vítej. Co mě... Ale...
Lumo. Toho to mě mlátí. Rostlinka. Seems these journal entries are from a journal entry of his adorers. I should hold on to Mě to seká. What the fuck? Revelio. Už tu nic není. Lumos. Schovej to, ty vole. Své hnusné pařáty. Rozkoumej sklepení, dobře. Lumos. A tady něco je. You're not going to believe this. I can see the Undercroft. What? A daydream? Ale jak má to čepko, to je hrozně super. To je super, jako to je prostě zase sranda, jako. I know it sounds strange, but honestly, nothing you say sounds strange to me anymore. Fair enough. I can see the Undercroft through this stone wall, as though it's a window. This has happened before. I'm listening. Ty vole, oktopodkový, ty vole, to chceš. But you said you didn't really understand it, and that you couldn't wield it. That's true, and I'm still not sure what it all means. What I do Kámo, know is that my ability ten český překlad, ty vole, to AI, nejsem si jistá, ty vole. We can get straight to the Undercroft from here. Ominous will be flawed. Je v Bralavicích jen turista na vízo, jako jo, no. Perhaps best not to tell anyone else. Já jsem jenom turista. Even ominous. Understood. Well, má pracovní povolení. Invisible secret ancient magic passageway. Máte lísteček? Ty vole, nevím. Hej, dáme teda zítra toho Krampuse. Ten Krampus by neměl být dlouhý, jako. Já se ještě kouknu nějaký vánoční horovky. Ještě, že to nejsi na černo? To nikdo neřekl, že to nejsi na černo. Sebastian, look. Krása. Další hádanka. Jako bych těch hádanek tady nebylo dost, ty vole. Something's missing. A note. Let's have a look. Bude ještě horký. Jsem mi z toho zaměřil brejle. Díky. Proč to vypadá jako... A tady jsme byli. Teď to je to, kde mě Sebastian naučil to kouzlo, vole. A rune symbol. I've seen similar symbols used by the keepers. I've been thinking. The keeper lived in that house centuries ago, and Ranrock and his lot have been searching there. To je teda divný. Goblins may be wielding some form of this ancient magic. Do you think Anne was cursed by ancient magic? I can't be sure, of course, but I don't think so. To je teda hodně divný. I didn't see any traces of it around your sister. Very well. But that doesn't mean it's not ancient magic. There's still so much we don't know about it. Teda zajímavé. Perhaps this triptych will lead us to answers. Then we'll have to unravel what this all means. But now I need to see Ominous. Don't worry, I won't tell him anything. Did I mention that, apparently, Salazar Slytherin had a secret scriptorium here, in Hogwarts? You did not? Sounds worth looking into. Any idea where in the castle? No idea. Ominous just learned of it. I'll let you know what I find out. I have no idea our visit to jako, nechci říkat, že jako, ale ty vole, ta hra má plno kecu, plno dialogu, ty vole. Já jsem jako nedivil, že češtěna k tomu do toho nešla. Kámo, kdybyste tady viděli našeho kocura, jak se válí krásně na topení. Muzej kožíček, vole. A máme level 22. Zdenda Hurzik, vítej, Alzáku taky vítej, zdravě všech nově příchozí. Já teď našeho kocora se řvala? Jo?
A já kdy se naučím Avada Kedavra? To mě docela celkem zajímalo. To já už vím, proč mi je divným, že já tady nemám pití. Já si musím udělat pití, vole. Že mám biskot držce, ale proto se mi nechce mluvit, ale. To bude ten důvod. To bude ten důvod. A je to strašný vedro, ty vole. Já si otevřu okno, ty vole. Do komnaty nejvyšší potřeby, OK. Joj, teď musíme to, ale zrovna tam můžeme uložit i ten stůl a můžeme vypěstovat, vole, naši píčoviny. Deke is so happy to see you. Deke noticed this bag in the room the other day. You must need it to help with your schoolwork. Je to ta taška, kde můžu nacpat zvířata? Deke calls it a knapsack. Oj. Perfect for gathering and transporting beasts. Budeme lovit zvířátka. Pleasant little breeze. I have been thinking about something Professor Howen said in Beasts class. That I Nic should čeho, já study jdu as many beasts as I a can on my own tak time. She also mentioned that poachers have been active in the area. So, perhaps the beasts will be safer with us than out on their own. Precisely what Deke was thinking. You see, the room knew exactly what you needed, and luckily, Deke can show you how to best use the knapsack and where. Come along then. Our first stop will be beyond the castle grounds. We can leave now, or you can come and find Deke when you're ready to go.
I back. Check. OK, hele. Já si udělám jednu věc. A to budou... Yes. A jaký si tam dáme? Ne. Toto je pěkný. A dáme se to sem, vole. Tady bude tolik místa. Jsem mohl změnit barvu, ale tak dobrý, nevadí. A co tam potřebuji? Žabřík. Potřebuji, aby se mi pěstoval žabřík. Pěstuj se, pěstuj se. Jo, jak tvar, ještě tak se mi dělá další. Mandarinky se mi dělají. Vezmu si ještě jeden loktvar, healu. Díky a dělej mi další. A já co potřebuji? Já potřebuji teď odejít. Se používají... Jo, jsem připravený. Perfect. Deke loves an outing. Deke miluje výlety. Deke nebo Dick? Je pod horký, vole. That was a dark time in Deke's life. Deke found himself in service of the cruelest wizard he ever met. A nasty poacher. Deke hated working for him. He did horrible things to beautiful beasts. Oh. It was during those days that Deke first saw a knapsack. It'll be nice to see one used for good. Dobrý. Mužka, vole, tady byla. Tak jdeme, Ernie, já bych chtěl běžet jako. Ale teď budu chytat, jo? Jdeme chytat Pokémony. Ne, já chci kluka. We have arrived. Deke enjoys coming here to watch the beasts, especially the puffle of Kluběněk, ty vole. Tak to je rostemlý jméno. All you will need to do is get close. Fajn to taky něco ulovit, no jídlo se nepočítá. And in it'll go. All right. Jídlo do žaludku se nepočítá. OK, takže předpokládám yes. Tak jo, a já chci tebe. Mám tě! You got one. To bylo rychlý. A počkej, dám tě tam jednu slečnu. Mám tě! Můžete se množit. Vajíčka. I managed to rescue a puffskein. You can rescue as many as the knapsack will hold. Poachers capture puffskeins and, well, Deke isn't sure what they do with them. Tak to o tom mě bude asi bavit, jako chytat ty zvířata, jako to je hodná sranda. Not all beasts will be as simple to rescue as a puffskein. To uznávám, to je dobrý, jo. To je dobrý, to se povedlo. A jobberknoll, perhaps. All right. Where would I find one? Dáme teda ještě půl hodinky a budu vypínat vás pošlu k bojovýmu. Já se doufám, že vám to nevadí, jako jo, že dneska stream bude takový kratší, jako... Kam zmizel? Bro. Amor 74, vítej. Někdy si připadá, jako, že ho těmto koště hodně pomalu, jako.
Nechci nic říkat jako. No. Počkej, co pak to máme? O, to nic není zajímavého. Teď už mu ulovit ty ovce. Mi odletěl, ty vole. Shall we continue? Oh, good. Přesně tak můžeme pokračovat. What with all the poachers in the area? Perhaps we should work quickly. The jobberknolls are just here in this large tree. If it's helpful, já jdu chytat další Pokémony. Doufám, že to bude Pikachu a zvolím si jeho. Easier to get in close and use the knapsack. Then I shall go and rescue a... Jasně, pokusíme se. Kde jsou ty zvířátka? Pojď. A seš můj! Everything's all right now. A ono tady máš ženušku. Haha, tak je můj. Krása. Hotovo. I rescued a jobberknoll. Hotovo, Toby, co dostal mi ponožku. A pak musí ji odprokážet pána, protože Toby není volný. Are there any other beasts nearby? Just one that Deke knows of. A herd of moon calves. They live in a clearing of trees up this footpath. Deke will see you there. Ha? Můžeš mi říct, kam mi fot odletí, vole? Já si myslím jako... Že je to vtipný, nebo co? Hello, Deke. Is this the clearing you mentioned? It is. Moon calves gather near the large tree with the spiral pattern in front. Měsíční ptáci. Only under the light of the moon. Proč to zní tak dvojsmyslně? Měsíční ptáci. Haste and time. You might sometimes have to wait until nightfall to see them. Chat. I shall go and find a moon calf then. Řekněte mi, co vám to připomínává, měsíční ptáci. Dobře, jdu je ulovit. Jo, a ty můžu ulovit jenom v noci. Super. Fajn. Tak tím pádem M. A F. Yes. Chodí jak posradí, tak já jsem neviditelný. Já jsem neviditelný, já musím chytit měsíční ptáky. To nejsou měsíční ptáci! Ne, kurva! I mean you no harm. To je svině! Pojď sem! Ne, on mi prostě musí furt zdrhat! Teď tě mám! A já už vím, co udělám. Hala, čum na to. Já jim dám... Počkej, počkej. Já, abych nebyl jako zlomyslnej, aby mě tady na to, za to nezhejtil, tak jim dám tohoto krásný kouzlo. A jmenuje se Stůj! Vole, kdo ti dovolil se hýbat? Vrať se do baťušku. Ty píčo.
A my mám utekli, svině. Another beast, safe and sound. Shame we didn't see the moon calves dancing. It's a marvelous sight. Takhle si to ulehčovat. Deke supposes you're finished here. A co? He'll be able to rescue many more beasts. Buď jsem ho omráčit, musím na ně použít Alomora a Krucíl. All right. Deke will meet you back in the room. Ale jenom jsem ho zastavil. V čase. Vůbec mu to neublížilo. No nic, ale tak se jdem si skočit, ne? Jupi! OK, tak letíme do Brdavic. A rozumím mrzí ten fanfarbal, ty vole. Ty tady by se hrálo krásně, ty vole. To by byla prdel, ty vole. Můžu prolítnout oknem, prosím. Prosím, řekni mi, že můžu prolítnout oknem. Pojď. Pojď. Okno. Okno open up. Dobře, tak musíme najít jinou cestu. Kudy tudy? A tudy má. Fuck. Hej. Tak jo, otevři. Už můžu stoupit. A kudy? Tudy? Ne, tudy? Ne, tudy? Tudy? Tak kudy, vole, mapo? Ukaž mi. Mapa mi nechce ukázat. Člověk to zakázal na techniku umění na ptáka. To je resto momentum. To je nejlepší abilita. Je to lepší než je to jako light verze Petrificus Totalus, ale... Že ti to neskamenují tě to prostě na úplně jako, furt se můžeš hýbat jako, a jsi vlastně pomalej. Takže tak jako. Můžeš mi říct, kde zmizely moje věci? Not enough room to let them out here. Imagine all those beasts running amok. That wouldn't do at all. Ej, kde mám jako obejvák? The room will provide. What exactly did you think of? Utekli. Já jsem to měl uprostřed. Oh. You've done it! Oh. Deke isn't sure. Only one way to find out. Meet you inside when you're ready. Nábytek je zpátky. Jesus back. Dej mi další oktvar, co mám tam kdo, jo, yes. A počkejte, tam už musí mít tady vypěstováno. Yes. Fuck. Tak za chvilku. No tak jdem dovnitř. Hop. Jak držíš tu hůlku? Look at this. It's amazing. Where are we, Deke? It seems to be a place for your beasts to live, a vivarium of some sort. Oh, your beasts will be quite comfortable here. They'll live healthy, safe lives. Perhaps you want to release them, let them see their new home. Jako to vyplivlo. A pojď další. Jo, to je pěkný jako. Musím uznat, že to je pěkný jako.
Deke thinks the vivarium will be a fitting new home for your beasts. Indeed. I only hope we'll have enough space for all of them. No to se pije, že bude mít místa pro všechny. But if you do run out of room, Madam Peck at Brood and Peck in Hogsmeade will help to find safe homes for them. Tak to jo. Yes, she's well known for helping to care for beasts in need, and she'll give you a fair price for them. Speaking of care, beasts that are well fed and groomed will provide you with valuable magical materials, such as puffskein hair, for example. Jasný, pírka, If you můžu mi gather dávat some materiál. magical OK, chápu. materials from your beasts, Deke can show you how to use them. Very well. I shall Very let you know well. when I have some. Já vím, no, moc mele, no. Ach jo. Zase je krmit, vole. Piči, vole. Tak tě učešeme. Chytej. No na puťa. Tamhle seš. Pojď se, zmrde. Tyhle, ty si vezmu. Seberem srst. Jo, takové. Díky. Nepotřebuju. Aj, díky. I've collected some magical materials, Deke. Ty vole. Now Deke can show you how to use them. First, Jo, když by to you'll takhle need šlo to i v reálu, use this prostě je to jednoduše. spellcraft to conjure an enchanted loom. An enchanted loom? Exactly. It will allow you to use your magical materials to weave magic into the very threads of your clothing, making your clothing more useful in a variety of ways. Why don't you try it? Deke thinks you'll be impressed with what the loom can do. I'll go and experiment with the loom now. Ježiši. Dobře, tak já vyjdu. Ty vole. Jo, počkej, to jsem chtěl ještě. Identifiko... Oh! To je lepší. O, ještě jak vypadám, ty vole, krasa. Jak šerif duty. Jop. Aha, vyčar kozonicky. Cože mám vyčarovat? Jo, takhle, tak to víme, kam dáme. A. Počkej. A co to můžeme... Oh! Vy... Jo, takhle! Tak to jo. Jo, tak to bude prdel. Oblek na fanfapa? Ne, to je normální oblek. To je tak, že bych si tady dal nějaké atributy, třeba zvýšil poškodující incendio, bychom si mohli dát. To je, dostal se achievement, bráško.
Ne. Jo, to si dáme taky. Už jsem vylepšil oděv. Jo, taková. Tak vylepšíme. That came out nicely. I should show Deke. Počkej, já mám hotový lektvar. Tak dělej další. Dobrý, teď mě pochválí, že jsem nejlepší, úplně krása. Bráško, ty vole, ty dialogy mě zabijou, fakt že jo, ty dialogy jsou tak nejvíc nudný, vole. Brilliant. Tak jo, naučíme se nový kouzlo a pošlu vás k Bowiemu. Co říkáte, chat? Ten vás bude asi bavit teď víc. Ten má hodně energie. Ten náš fotránek. Já se půjdu natáhnout. Já nevím, čo to jako, já mám chuť přeskakovat ty dialogy, jako, že mě přijde extrémně jako nudný, jako, to co myslíte, mám přeskakovat? Bestie, čau, ty vole, nazdar bestie, jak pak se jmenuješ? Spíš jak pak se máš, tvoje, já už blbnu, ty vole. Já jsem nespal vlastně, no. To bude tím, vole, čet, já se nevyspalej. Zase se mi budeš házet tedy, proč bych s tebou měl házet? Jmenuji se krásně. Jo, já už blbnu. Já jsem nespal totiž, to bude tím, ale proč jsem úplně hotovej. To bude tím. A jak se jmenuješ ty? Ty vole, já se jmenuji Alohomora. Ha? Ty vole, počkej, jsou dýně, vole, na Halloween? Profesorko? Profesorko? Halo? Profesorko? Ty svině, vole. Tak si počkáme. Neměl jsi hrát bez nás? A já jsem dělal jenom vedlejšáky. Zase ti 12. Ne, já jsem přišel z práce, ne, já jsem udělal, ty vole, on byl stream a já jsem nespal, protože jsem byl vyspalej, že jo, od práce, jako já jsem přišel z práce a spal jsem, že jo, asi nějaký spal jsem až do těch 5, že jo, takže jsem se přespal. Přijdete prásko? Mám se fajn, byla jsem venku, teď dělám ještě matiku a čekám, až se bratou uráčí vylez z vady. Oj. Tak to jo. Zamčeno. Nemůžu odemknout. Tady seš, profesorko. Ano, dokončili jsme to, nauč mě kouzlo, prosím. Špatný spell. Špatně jsem kliknul. Co čtvrtkrát byl tak spin ve škole, takže taky dobrý. Jo, to je taky skvělý. OK, hele, máme nový kouzlo. A ukáž, jak mu protočíme. Njon, tyva, to kolik udělá salt. Co to dělá vlastně? Převrací předměty a nepřátelé nahoru a díky krátkému cooldown je vynikající pro vytváření a prodlužení jeho schopnosti okamžitě převrací předměty řešení hádanek a využil si. Jo, takhle. Tak to jo. A já už bych chtěl ale tohle.
Nejlepší je tohleto kouzlo. Avada Kedavra. Ach jo. Dobrý, hele, zbývají poslední 2 kouzla. Zbývá proměna a ještě... Jo, to je přesně ono, vole, bombarda. Prostě hodíme na ní těžkou bombu, vole. Chudák má a Zamra neví, co dělá. Jak jako neví, co dělá? Hunou si. What you say? Každopádně, hele, jak jsme na tom? Talenty si uděláme, máme 2 talenty, takže půjdeme do černí magie. Setkání Avada Kedavra. A kde se ženu Avada Kedavra, vole? Imperio. Jestli se má naučit kurva Imperio. Počkej, hele. Mohl bych něco dát do lektvaru. A ne, kouzla. To ne, počkej. Jo, a když praštím vozem, tak udělám... To by mohlo být super. Ještě si dám tohle. No a pak v tom já to musím se někde naučit Avada Kedavra, jako a kde se naučím Avada Kedavra? Ne, sbírky nechci, počkej. Výzvy. To vezmu nějaký věcičky. Když už. Ta. To je všechno? No, tak fajn. Hele, OK, chat, dole. 2 hodiny a 30 minut, myslím si, že to stačí. Jako Sněžko, které se budu kousat tím, že převrátit si zrovna má. Jasný, chápu. Nemáš nějaké nápady, co bychom si mohli dělat, a nejspíš nějaký film, ale dal už ho, I don't know, půjdeme prozkoumat noční školu. Tyva, nevím, abych tě rád poradil, ale fakt nevím. No tak jako kotě dá šikanuje nás, no jako jo no. Kubasi, čau, víte, já zda jsem přišel nakonec, jako. Nic, ale. Chat. Já to ukonču, že já říkám, já jsem jetej, jako, já jsem úplně jetej. Máme skoro půlku hry za sebou. Což je hrozně super. Já se pak odemknu ty další kouzla. Zítra je day off? Ne, zítra normálně pojedem, ale... já přemýšlím, jako, že bych si dal nějakou hororovku, než zase Hogwarts, jako, já nevím, prostě, jako, já jsem se přehrál tím Hogwarts. Já nevím, prostě Hogwarts mě už zase přestává bavit, no. Já nevím, to Hogwarts má svoje kouzlo, on tě vždycky očaruje, prostě chceš si ho zahrát a pak tě nebaví, jako. To je jak s tím Avatarem. Takže nevím, ale zítra máme pojedem, jako, kdyby něco, tak zase pojedem ten Hogwarts, jako jo, ale nesmím ho hrát dneska už. Takže tak, no. Já vás teda pošlu Bowiemu.